Já jsem Relen a tohle je gameplay na hru League of Legends. Takže se na to vrhneme a uvidíme, co tahle hra dokáže. Tak, Brandblade a jdeme na něj. Mám proti sobě Jacksa, no, to bude sranda. Tak uvidíme, toto bude fakt o náhodě, jestli já vyhraju. Idiots. Jo, zatím vedu. Pradu tam. To bude hodně těžký. Proti Jacksovi. To se možná nezvolím. Aha, právě si všimám, že jsem si vzdal. Nechal svoje AP runy. Je výborný a je to výhra. Pro mě, ano. Takže jsem vyhrál a tímhle chci ukončit jako kdyby. No nevím, rychlý gameplay na hru League of Legends. Takže já se s váma prozatím loučím. A uvidíme a budu točit i další.